Bruno Lucaso na startu. Tam je startmistr. Nech to jít do toho. Mám to odstartit? Ano. Já to odstartuju. On musí. 3, 2, 1 řekne, jo? Každý. Teď. A je to tady, vážení, začíná tu první paralympijský klání v biatlonu. Bruno Lucaso. Nádherně se dostala první stanoviště. Bez nohou. Jo, to musíš. Mají. První nabití. První nabití. Bruno je v pasti. Máme tu problém. Ale jedná se o paralympiádu. Jedná se o paralympiádu. A mám tu finální čas. A první závodník odstřílel. 44 vteřin a 35 sekund.